Dobrý den, já vás vítám u nového videa. Blíží se čas Vánoc a tak je možné, že hodně z vás dostane nový iPhone. A přijde tedy čas se toho starého zbavit. Ale před prodejem je určitě dobré vymazat všechna data. Dneska se tedy podíváme, jak udělat reset iPhoneu. Postup, který si dneska ukážeme, se hodí v případě, že chcete svůj iPhone prodat a nebo ho jenom chcete dát někomu jinému. Prostě vymazat všechna data a nastavení a vrátit ho do továrního nastavení, ve kterém byl, když jste ho poprvé vyndali z krabice. Ale předtím, než to uděláte, vám vřele doporučuji si váš iPhone zazálohovat na iCloud. Jak na to? Jděte do nastavení, klikněte na vaše jméno, poté na položku iCloud. Přejděte dolů a zde máte zálohu na iCloud. Zapněte zálohu, chvilku tu bude trvat, zálohování se zapíná a poté spuste zálohování. Co je v tomto případě důležité, je to, abyste byli na Wi-Fi. Zabere to nějaký čas, většinou podle toho, jak velkou kapacitu iPhoneu máte. Když záloha doběhne, uvidíte, kdy byl váš iPhone naposledy zálohován. Tato záloha vám umožní obnovit vaše data do nového iPhoneu. Je však potřeba vzít na vědomí, že tento iPhone musí mít stejnou nebo vyšší verzi iOS, než měl váš původní. Další, co je potřeba vypnout, je služba Najít iPhone. Najděte tedy na položku Najít iPhone a službu vypněte. Budete dotázáni na vaše heslo k Apple ID. Zadejte ho a po zadání vašeho hesla bude služba vypnuta. Toto je velice důležité. Bez vypnutí této služby nelze iPhone aktivovat s jiným Apple ID. Nyní máme vše připravené a jdeme telefon vymazat. Vraťte se do nastavení, obecné a předposlední položka dole je obnovit. Vyberete položku Smazat data a nastavení. Po vybrání této položky budete vyzváni k zadání kódu k telefonu a následně je ještě třeba vymazání potvrdit. Ukazatel pod jablkem nám ukazuje průběh mazání dat. Jakmile jsou data smazána, iPhone se restartuje. Poté, co proběhne restart, se objeví uvítací obrazovka a vy máte možnost vybrat jazyk, v kterém budete telefon aktivovat. Nyní nezbývá nic jiného, než zmáčknout tlačítko na vypnutí a iPhone vypnout. Váš iPhone je nyní připraven k prodeji. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud si myslíte, že by mohlo být užitečné někomu jinému, sdílejte ho. Pokud nechcete přijít o nějaká další videa, dejte odběr kanálu. A nezapomeňte kliknout na ten zvoneček, abyste o žádné video nepřišli. To je dnes vše a zatím nashledanou.